Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa. A toto video jsem natočil, protože od malička tady vyrůstám a tyhle ty keci neustále slyším i doteď. Takže neberte si všechno vážně, všichni Češi takový nejsou a jinak jo, užijte si video. Jo, počkat, ještě děkuji všem lidem, co mi pomohli natočit toto video. Dole v popisku máte Instagram a jejich YouTube kanály, tak jo a užijte si video. Dobrý, čau Arabe. Já jdu kočit. Fakt jo. Halelina, co vlastně znamená tvoje jméno česky? Jo, už je to zase tady. Tyhle vaše ty bílé otázky, už mám toho fakt plný zuby, ale. Kámo, jsem se jenom zeptal. Ale já to chápu, ale já tohle poslouchám už od malička, ale já ti dám pár příkladů. Hele, a ty jsi Vietnamec, já miluju curry. Hele, naučíš mě používat hulky? Rozumíš česky? Co vůbec, sámoška, ta vám frčí, ne? Ne, počkej, rodiče na sapě, že jo? Tak nech to ví studio? Nebo asijský bistro? Co? To nech bejt, já se vás pletu, vy jste všichni úplně stejný. Kamo, říkal ty někdo, že vypadáš jako Jackie Chan. Ty vole, ty umíš dobře česky. Kde ses to naučil? Hele, ty Nike jsou určitě fejkový, co? To ti určitě šila babička, fejkový, ne? Proč jsi jako tak žlutej, ty jsi byl jako malej, tak si jako chcel proti větru, nebo co? Ještě jeden? Jsi si jistý? Víte, čo sa hovorí o Vietnamce? Vy toho veľa nevydržíte. A jak ona přijímá so? Hele, znáš tú hru Vietcong? To znáš, ne? Ty křichvát. To umíš, ne? To se zúčil, jsi byl malej, že jo? Hele, u nás pod barákem máme dole večerku a ten prodáč je ti celkem podobný, není to tvůj strejda? Hele, je to pravda, že dáváte do kúpa vždy psí maso? A jak vlastně jíte gulášovou polívku hulkama? Já mám vlastně taky kámoši Vietnamce. To určitě znáš, jo? On se jmenuje nějak... No teď nevím, ale určitě víš, o koho jde, že jo? Ale já když dělám takhle s očima, tak vidím úplný hovno, že teda nic nevidím. Hele, je tvůj děda taky samuraj? Může mi vybavit gečko? Však víš, vy Vietnamci to pestujete. Ching ching dong hang. Rozuměl jsi tomu? Tohle asi já ti nemají, co? Ty kráso, no ale na Asiatku máš docela velký prsíčka. S tebou, já nevím, vy Asiatky máte takovýho, nedej bože, takovýho. A když jíš tu rýži hulkami, to jíš po zrnku? Hele, líbí se ti vůbec bílé holky, nebo si jenom na Asiatky? Ale, a vy vlastně, krom mě teda, vy Asiatky se nebavíte s bílejma, co? Že nás nemáte rádi, že jo? Hele, a odkud ty vlastně pocházíš? Hele, ta Nguyenová sáčka, to je tvoje příbuzná? Nemyslím, z jakého města pocházíš. Ale originálně, odkud chceš, odkud jsou tví rodiče a tak. Odvádíte vůbec jako daně? Nebo jako vaše si odvádějí daně? Počkej, víš vůbec, co to jsou daně? Já víš, co jsem se ti uvědomil. Nikdy jsem neviděl Vietnamce večer psa. No a tak, no ano, jde. Aha, tak to promiň, to jsem nevěděl. Ne, pojď, ale já jsem rád, že jsi to pochopil. Ale Lina, no. Jak se řekne moje jméno vietnamsky?